Ahoj, tak vás zdravím ještě jednou. Našel jsem tady nádhernou břízu. Opravdu něco nádherného. A teď nám to drží tady ten kámen. A on čel kousek odendat. Já jsem to zkoušel lopatou, ale nechci si ji zlomit, tak zkusím použít nějaký podkladku. Možná ještě také trošku pomůžu lopatou. Tímto kamenem nám ten strom leží. Ten kořen nám jde tady v té díře. Já ho krásně vidím. To je super. Jednou. Jednou. Tak. Si dávajte opravdu pozor. Ještě takovýhle manipulaci. Tak já si ten kámen podložím. Tak. Přizvedli jsme si kámen. Můžeme dostávat kořen. Nádherný strom, nádherný. Tenhle ten opravdu se mi moc líbí. Ne, vždycky se nám to podaří. V tomto případě. Snažím se opravdu bejt četrnej k tomu kořenovému systému, aby se tam ponechalo co nejvíc toho. Tady nám to jde kolem.
šťourám kolem kamene, nebudu šťourat do toho, abych se neponičil ty kořínky lásečnicový, který jsou pro vás teď důležitý. A teď vám to jde pod. Ach, tak dobrý. Ano. Tak super. Dlouhý kořeny to má. Tak a teď nám začíná se to rozvětvovat a další kámen. Tak a jdeme dál. Dostal jsem to. Tak, zachovali jsme krásný kořenový systém, neponičili jsme ho moc, takže ho dáme do pytle. Tady vám chci ukázat, že je krásně zkroucený, ale teď to udělám rychle. Hodíme si ho do pytle, dáme si ho do vody, až přijdeme, tak ho postavím do vody. Kořenový systém nám stačí k tomu, aby nám ten stromeček přežil. Máme ho pytli. Je super, další krásný úlovek. Takže mějte se hezky a nevíme, třeba za 5 minut. Ahoj.